Ahoj, u pátého dílu z Factorio. Zase jsme trošku bez elektřiny, protože ještě nemáme dostatečný počet těch kondenzátorů ani solárních panelů. A děláme na tom ale materiál, který se nám nedostává. No a co děláme? Logistické roboty. A máme je hotový. Takže můžeme i teďka přenášet z místa na místo a uděláme si třeba tady ještě, aha, nemáme modrý lahvičky, tak to asi neuděláme. Tak si uděláme logistický sloty hráče, aby nám ty roboty nosily věci. Kdo má pořád lítat? No a aby jsme mohli vyrábět logistické roboty, potřebujeme k tomu heliport, který se nám odemkne s vyzkoumáním těchto robotů. A je to jednoduchý heliport, je nějaký ocelový pláty, ozubené kolečka a pokročilý obvody. Takže nám chybí ocelový pláty a železný pláty. To máme zatím tuhle tu bednu na to. Hop. A máme jich dost. Takže co ještě nám chybí? Měď. Měděné pláty. Takže ještě dáme si měděné pláty a seberme si je. Co? Máme jich teďka dost? Máme. A jak vidíme, musí se vyrobit toho spoustu. Ozubené kolečka, měděný kabel, elektrický obvod, měděný kabel a pokročilý obvod. A pak budeme moci vyrábět roboport. No a jeden roboport už máme vyrobený, takže si ho někde postavíme. Jak vidíte, ten hnědý, takový oranžový, to je logistický. Tam přenášejí roboty věci, které tu máme. No a ten zelený plus ten oranžový, tak to je stavební, kde můžeme něco stavět a tak dál. Jelikož máme tady baterku, takže bychom ho dali asi sem. To pro nás by mělo stačit. Nebo sem ho dáme. Kdyby jsme se chtěli rozšiřovat, tak asi tady to bude lepší. Takže skočíme sem. Aha. Takže a plácneme ho tedy sem. To je náš první roboport. A teďka, co k tomu potřebujeme, jsou tyhle ty roboty. Ještě si vyrobíme nějaký opravný sadu. A podíváme se na tyhle ty roboporty. Jo, tady jsou logistický, konstrukční, nějaký bedny. A co budeme potřebovat na tohleto? Železný pláty, měděný pláty, ocelový, plasty, baterku a motor. Ale motor nemůžeme vyrobit, protože nemáme dostatečné věci zatím na to. Takže budeme potřebovat nějaký tyhle ty dvě montovny, protože to je pro tehle ten motor a elektrický motor. A aby jsme mohli vyrobit elektrický motor, budeme potřebovat mazivo, který se vyrábí z těžkého oleje. Z
zase v chemičce. Takže jednu chemičku. Takže se podíváme do té chemičky a dostaneme se těmhle těm. Takže si tady vezmeme ještě nějaký tyhle ty věci. A budeme muset to vyrobit, nebo natáhneme ten těžký oles a výzkum. Takže se nám dokončil jeden výzkum. A co můžeme dál? Takže robotika a máme tady zvětšuje počet položek, které mohou logičtí a konstrukční roboty přenášet. To se mi líbí. Zvětší rychlost letu logistických stavebních robotů, tak to je taky užitečný. Tady už je všechno na modré lahvičky, který zatím nemáme, takže... A tohle to je taky na modrej. Taky na modrej. Takže zatím budeme nosit pomalu a... A postupně. Po jednom. Bojový roboti. To zní docela dobře. A pokročilé zpracování tak ještě nemáme. Tak si dáme tohle ten pasek. Jakmile se nám vyrobí, co máme ve frontě, tak se zase ozvu. Takže všechno máme vyrobený a půjdeme stavět. Takže nejdříve postavíme tu chemičku na ty těžké oleje. To bychom mohli postavit zase tady někde. Necháme tam trochu místa pro průchod. No a těžký olej bychom měli, tam jen těžký olej. A vyrábí se, nevyrábí, protože zase elektřina. Teď už se vyrábí. Skvělý. Trošku musíme ty stromy zase ukácet. Jo. Nemáme nářadí. Proto nám to jde tak pomalu. Výborně. Takže, co bylo dál? Dál byla ta montovna vyrobit. S montovnou nejde otáčet, takže... Budeme muset to celý obejít. Teď by to tam mělo být napojený. Jo, takže maziva už tam máme a jen teďka elektronický a motory.
A na motory potřebujeme trubku zubený a ocelový plát. Takže to budeme asi vyrábět někde tady nahoře. Protože tyhle ty suroviny máme zde. Takže tady budou tyhle ty motory a pár jich tam naházíme. Ozubené kolečko a trubky. Trubky jsou tady a ozubené kolečko hnedka vyrobíme, ty se vyrábějí rychle, takže tam to není problém. Takže ozubené kolečka a už to jede. A tady budeme potřebovat ještě tyhle ty. Ty bychom mohli nabrat tady. A ono to nevyrábí do zásoby, škoda. Něco vyrábí ze zásoby a něco ne, no. Tak skočíme pro ty motory. Pochopitelně. Došla nám elektřina. Zase jsme bešťávy. Zatím si tady vezmu baterky nějaký. Nabereme si zase nějaký ty pláty. Ať máme zase na výrobu dalších. No a výroba je hotová. No a máme tady jo, ty motory jsme si chtěli vzít ještě. Už tu máme tři. Takže vložíme sem elektromotory a už to jede. Takže máme logistické roboty a konstrukční. Takže vyrobíme nejdříve tyhle ty logističní roboty a nějaký truhlu. Zase jo. A na to budeme potřebovat plasty, které jsou tady. No, blížíme se k prvnímu robotu. A je to logistický robot, to bude tady. No tak tenhle ten ocelový rám.
létajícího robota se vyrábí strašně pomalu. Je to baterie 20. Tohle to je 8. No ale pak se to zase rozjede. Červený taky jsou pomalejší, ale ne tak strašně pomalý. A máme tady logistiku, takže zde budeme pak dávat věci, které budeme požadovat, aby nám nosili roboti, a vždycky si navolíme, kolik jich vlastně chceme. Třeba tady jich navolíme na 200. Měděný navolíme na 300. Pak ještě ocelový, stovka bude stačit. No a další uvidíme, co budeme všechno potřebovat. A máme svého prvního robota, tak ho vezmeme do ruky a někam ho položíme. Šup a letí. Letí a je strašně pomalej. A je tam první robot. Máme tu další dva. Takže vyrobíme jednoho konstrukčního a ještě jednoho logistického. No a můžeme začít vyrábět ty truhly, které ještě nemáme, a zpřístupňuje svůj obsah logistické síti. Zatím budeme zkoumat to, co asi není tak důležitý pro nás. A tady to nestíháme. Asi ne. Zásoby jsou velký, ale budeme muset ještě tady udělat asi další montovnu. No jo, uděláme další montovnu. To není problém. Jak pro zelený, tak pro červený lahvičky. Já, podíváme se na modrý lahvičky, který už můžeme vyrábět taky. Takže co k tomu potřebujeme? Baterku, dva plasty, 14 želez, 15,5 mědi a ocelový plát. Spíš to vypadá jako traverza. A to bychom všechno měli mít, takže nebude problém vytvořit ty pak modré lahvičky. Takže tady uděláme si proto. Stačí držet a jet nahoru. A jen se tady položí tyhle ty. Nepotřebuje to moc rychlý, protože elektřina.
A nějaký potřebujeme zase sloupy. No a může to jet. No ale potřebujeme ještě ty modré láhvičky, že? Bez toho to nezprovozníme. Ale zatím zprovozníme tady. Ty červené, aby jsme jich měli víc. Teď vybereme, že to budou červené lahvičky. A nemáme tam elektřinu. Zase jsem moc daleko. Šupa, je to. A tady uděláme to tež. Protáhneme trošku a sem dáme ty zelený. A jak nám to krásně jde. No a modrý bychom mohli začít dělat pomocí těch robotů. Takže je vypustíme. A kde máme? Jo, tady je. Konstrukční je tady. Takže si vyrobíme ještě jednu tuhletu montovnu. Vezmeme si tenhle ten truhlu, dáme tam zpřístupňuje svůj obsah logistické síti, takže teď to půjde všechno do logistické sítě. Trochu pásu. Zase nějaký tyhle ty. A výzkum. No a dáme tady výrobu těch modrých. A všechno, co budeme muset a filtrovat si překladač. Nějaká baterka. Trochu těch. A červený obvody. Ty budeme muset taky vyrábět. Zatím je nechám vyrábět ručně a ale dostaneme se taky co k tomu potřebujeme. Elektrický obvod tady. Takže to si nachystáme, než se nám to vyrobí, tak jo, budeme potřebovat filtrovací překladač.
se nám bude chybět a měď. Jo, tady bychom mohli dát ještě nějaký ty motory, jestli budou. Jsou. No a zase jsme bez proudu. Takže tady dáme tu filtrovací jednu. A chceme tam dávat. Bylo to elektrické obvody. Tak to je vedle. Já nemáme vedno zpřístupňující do naší sítě. No ale aspoň tam můžeme dát ten chytrý překladač. Takže červený. Takže počkat, červený se nevyrábějí, ale z plastu, mědi. Tak jak jsem se díval. To nevím, ale blbě jsem se díval. Aha, nám něco. Nám nestačí jediný tyhle ty dráty. Takže tady budu muset pak ještě rozšířit znovu. Takže červený bychom měli, tohle to taky. Takže modrý. Jo, takže začneme tvořit ty červené obvody a teď už je, to už nespleteme. Takže dostali jsme nový argument, že roboti nás začínají zásobovat.
A zrovna bychom si mohli udělat i tady na měď. Musí to být v tomhle tom oranžovém poli. Já nevím, proč ten druhý šel pryč. Mohli oba dva nosit. Jo, nestíhá ten robot, ten překladač. Jasně. Tak pak to jo. Takže potřebujeme jeden, dva, tři. A tady budeme vyrábět ty červené obvody. Jo, mohl bych si nastavit i tyhle ty zelený. Stovka bude stačit. No a potřebujeme tu ještě na červený tyhle ty plasty. A nějaký dráty. Jelikož ještě nemáme rozšířený tamto, takže si to vyrobíme ručně a takže už jen červený. No, začíná se nám zase to rozbíhat, takže je to v pohodě. Mohli bychom tu už mít nějaký ty roboty, jo, 7. Takže budeme mít za chvilku 7 dalších robotů. Takže co dál? Máme i jeden solární článek, tak ho ještě umístíme. No a mohli bychom začít i pumpovat trošku tyhle ty dráty.
Bude stačit 200. Klasický překladač tam dáme. A časem to zrychlíme. No a není elektřina. Jo, tohle to opravdu budeme potřebovat zvýšit. Takže nám chybí zase. Máme dva už další. Vypustíme a... Kdybych neměl dosah takový malej, tak bych jen takhle už jen zadával na obrazovce, kde co se má stavět a nemusel bych ani chodit, ale hold musím, když chci něco províst, tak musím u toho být. Na dálku prostě stavit se nedá, že bych dal pokyn robotový postav tamhle něco. Jo, tak ještě podíváme tady na baterky. Vidím, že to ještě nemáme. Takže jednu bednu na baterky. S překladačem. Jo, tak tady. Zatím to nejede, ale to se za chvilku podá. Takže musíme tam dát zase. Asi. Já nemám ani tyhle ty. Nevadí. Ani tady nejsou. Jo, že nemáme tyhle ty, jasně. Takže zatím dáme bedny, z kterého to budou takhle čerpat. No a co dál? Tady budou ty měděné dráty. Takže si dáme tady ten překladač. Šup. A ještě nějaký klasický. Máme klasický. Už máme, který to budou vynášet ven. A tady tohle ten taky upgradujeme.
No, takhle to vypadá lépe. Rychlejší, opravdu tady se hodí rychlejší, protože najednou to jede. Jo, takhle to vypadá mnohem lepší. Výzkum laserové věže. Jde na zkoušku, už máme? Teď to vypadá lepší. Takže tohle to je zpřístupnění. Aha, elektřina, jasně. A bude se nám dávat sem. Teďka jak uděláme, aby nám šli, zkusíme tohle ten. Udělat odkládací. Takže jednu odkládací tady zkusíme. Jak jsem si myslel, tak to není ono. Tak odkládací není. Jak navolit, abych měl správnou truhlu. A jiná tu není zatím, který bychom tam dali. Kolik máme? Jich. Jednu modrou lahvičku. Tak to je opravdu málo. Aha. Tady nám došla měď. Takže to musíme trošku posunout. A dát tam elektrické vedení a mědi zase budeme mít určitě dost. Já už pracuju všechny. Teď se tady máme ještě 5,3, 9 tisíc a tady máme 10 tisíc. Tady máme taky všechno. Tady jsme dodali uhlí. No a zase. Aha, tady zase nám došel měď. Jo, to bylo díky tomu, že nám nejeli ty pece.
Jakmile se to naplní, tak... Jo, takže potřebujeme tyhle ty červený, máme jich 6. Možná tu truhlu ještě nemáme vyzkoumanou, tak proto nám to tak nejde. No a ještě filtrovací překladač někde vyrobit musíme. Takže se podíváme na filtrovací překladač, co všechno potřebuje. Takže potřebuje zase tyhle ty elektrický a rychlý překladače. Takže tady bude ten rychlý překladač a potřebujeme klasický překladač, měděný plát a zelený. A vypadá, že asi těch zelených uděláme takhle víc. Jo. Trošku to stáhneme, zatočíme s tím a v této dolů a tady dáme další ten. A přijdou sem dva tyhle ty překladače, rychlý. Jeden sloup mezi to. Jo, tady to musíme navolit, co vlastně chceme vyrábět. A sem dáme vykladač, který nemá elektřinu, tak... Jo, tohle ten překladač si můžeme vzít. No a nahoře můžeme případně postavit ještě další. A když jsme u toho, tak tady dáme zase bednu. Jeden filtrovací překladač. A potřebujeme nějaký pásy, ale ty tu máme, takže si jich pár sebereme a využijeme dolů. Dobrý. A říct, co vlastně chceme filtrovat, jsou to překladače. Takže klasický překladač. Takže odsud budeme brát ty překladače a házet je sem. Plus tyhle ty, nějaký tyhle ty obvody. A překladače máme tady. To nám bude brát ven.
Jasně, došla nám plast, takže ještě. A máme modrý překladače. Ty potřebujeme právě sem. Takže z těch pár vezmeme zase. Hodíme sem. A nemáme pokročilé obvody. Takže se podíváme na měď, která je. Nedostatečná a takže odsud budeme muset brát ty plasty. Takže si navolíme plasty, ty jsou tady. Stovka by měla stačit. Tady už je to trošku obtížnější, ale pořád se dá s tím v pohodě. Jo, tuhle to jsem chtěl udělat, tím pádem budu muset udělat i novou výtěžírnu. Jedna pec. Takže tam ji dáme, aby nám to nějak tak logicky vyhovovalo. A jo, takhle to vypadá dobře. Stačí už je natáhnout ty pásy a elektřinu tam máme, takže no, modrý se nám plní lahvičky, tak to je skvělý. No, potřebujeme tyhle ty pokročilé obvody a filtrovací překladač. Jinak všechno máme. Který vyrábíme, ale a potřebujeme více těch měděných, jasně. Takže tady musíme protáhnout. Ne, sem ne, už. Kdyby to bylo málo, tak bychom to celý posunuli. Teď už by to mělo být v pohodě.
Nahoru se pořád nedostává. Tam jediná. Ale tady se to začíná už plnit, takže... Myslím, že to za chvilku bude plný a nahoru budeme mít mnohem víc. Takže, jelikož už trošku vyrábíme ty modré lávičky, tak budeme moct vyrábět i pokročilejší bedny. Po čem to tak je? Robotika. Jo, takže odesílá svůj obsah do logistické sítě a poptává zadané předměty z logistické sítě. To je právě co potřebujeme. 150 modrých láviček. No, tak to je hodně. Kolik jich potřebuje? Ten logistik potřebuje 4. No, tak to je hustý. Jo, co ty červené láhve? Tady nám chybí. Ty filtrovací asi vyrobíme na koleně tady. Co nám chybí? Jeď. Aha, já si nemůžu víc z těch dát sem. To je taková zrada tady. Já jich chci ale víc. Takže máme umožní. Tak budeme muset asi vyzkoumat ještě pak tohleto. Zatím si to budeme muset holt takhle brát. Je to nadlouho a tímto bych se s vámi rozloučil.
Moc jsme toho neudělali, ale tohleto příště dořeším, vyzkoumáme to a podíváme se, jak jsme vyřešili tento problém, aby se zautomatizoval a nemuseli bychom pořád takhle chodit. Takže čau u 5. dílu a uvidíme se u 6.